Božena Brychová se narodila jako Božena Havlíčková 29. listopadu 1921 v Chrudimi. Byla provdána za Josefa Brycha, společně s ním bydlela v Praze na Vinohradech v Kanálské ulici čísle popisném 5. V odbojové činnosti byla zapojena jako spolupracovnice hlavního podporovatele paraskupiny Antropoid Jana Zelenky Hajského. Gestapo ji zatklo 23. června 1942. Staný soud v Praze ji odsoudil v nepřítomnosti 29. října 1942 k trestu smrti. Z německé policejní věznice v Praze na Pankráci byla deportována do malé pevnosti v Terezíně, odtud pak na popravu do koncentračního tábora Mauthausen. Zde je 24. října 1942 v 8 hodin 34 minut Němci zavraždili střelou do týla. Bylo jí 20 let.